Maruško, štěstí, zdraví, dlouhá léta, hlavně to zdravíčko. Holky třeba do toho občas něco vykřiknou. Radost, jo, takovýhle věci, jo. Filmové úspěchy! Ano, ano. Tak jo. Ať ješ, ale nevím, jestli to je melody. Jeden. Maruško, já neznám tu melodii. Mary má narozeniny. Hodně štěstí! Maruška má narozeniny. Umba, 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 umba. My máme přání zdraví. Štěstí, zdraví, štěstí, zdraví. Hlavně krásné filmy. A znova ještě jednou. Mary má narozeniny. Hodně radosti. My máme přání jediný. Štěstí, zdraví, štěstí, zdraví. Všechno nejlepší. Hodně zážitků, hodně zážitků. A máme tě rádi, Mateo. Těšíme se na tebe. Štěstí, zdraví, dlouhá léta. Bude zima, bude jaro, bude léto, bude to. Maruško, oni tady ze mě dělají úplně hlupáka. Všechno nejlepší.